Čau párci, já vás vítám u nového videa a dneska si ukážu takový tip, asi snad to bude fungovat, ale by to fungovalo vepředu. Jak se zbavit nějakých lehkých škrábanců, jo? Ukážeme si, tady mám takový škrábanec, který se mi nelíbí. Vypadá to asi takhle. A zkusíme se ho zbavit. Tadyhle z toho taky, co je tady. To samý, tadyhle ten nepůjde, ten je asi hodně hluboký už, jako je škoda. Tadyhle z toho se zbavíme, to je nějaký tady odřený. Tenhle ten by asi taky šel ještě. Takže se toho zkusíme zbavit. No je to prostě jako špína, že jo. Myslím si, že každý na autě má takovýhle podivný jako škrábance, no to je i jako lehce prohlý, jo. Což jako se mi nepozdává, no ale budíš. Co se s tím dá dělat, je to prostě starý auto a ukážeme si teda, jak se tadyhle z toho zbavit. Co budeme potřebovat? Budeme potřebovat šmirgl, papír pod vodu, 2000, 3000, a potom budeme potřebovat leštičku, leštící pastu a brusný kotouč leštící. Je to jako de facto takový jednoduchý, uvidíme, jestli to půjde nebo ne, no. Vyzkoušíme si to. Jde o to, že to vlastně jako zbrousíme pod vodou. Ukážeme si to následovně. Já si vás vezmu takhle do druhé ruky. S citem to takhle zbrousím. Vy byste to neviděli. Takže takhle. Musíte opravdu s citem, protože já třeba nemám měřák laku. Takže já to dělám od boka. Že jsem týpek, ostřílený. Není to nic zase profi, jo, je to prostě jenom tak, jak jsem jako si na to přišel, že by to mohlo jít, takže to takhle rozbrousím. Musíte brát v úvahu, že vlastně snižujete jako tloušku toho laku, jo, který tam je, toho bezbarvýho, takže opravdu bacha na to. A musíte s citem, jo. Zkusíme tady ten nahoře. Ono to blbě ostří, no. Takže takhle. Tady už se vás budu muset dát prostě na statik, jo. Takže takhle. A jak to vidět, jde. Je to takový nějaký. Tady se to zdá. Ještě trošku by to chtěla. Si vždycky navlehčím lehce ten kotouč. Tak a jdem na to. Musím jenom takhle málo, nepotřebujeme toho moc úplně. No a začnu tady z vrchu. Tohle asi není moc profesionální, ale dobrý. Takže já mám hotovo. Jsou tam jako menší škrábance, než tam byly. Je tam ještě, šlo by to ještě zbrousit, si myslím. Což ještě udělám. Ale jak si můžete všimnout, tak prostě je to daleko menší, než to bylo. Je tady prostě takovýhle malej oproti tomu, co tam bylo. A tady nahoře jako zmizelo to trochu. Ale tady je, prostě furt je malej, ale je tam. No takže párci, tohleto je teda zase tip na to, jak si můžete vylepšit svoji káru. Nepotřebujete k tomu zase až tak moc věcí. Záleží hodně teda na té pastě, si myslím, asi a na těch kotoučích, že jo. Takže
je lepší si tam jako zainvestovat asi. Já jsem to teda dělal tadyhle s tím tvrdým z Číny. Ten funguje dobře, protože je to prostě malá plocha, líp se mi s tím dělá, než tadyhle s tím velkým teda. Takže úplně v pohodě a myslím si, že výsledek stojí za to. Takže dejte mi dolů do komentářů vědět, jestli se vám to líbilo a jestli vám to pomohlo třeba. Není to nic zase profi pro ty, kteří by chtěli jako rejpat. Samozřejmě jsou tady profesionálové, kteří se tadyhle s tím živějí a tak a dělají to daleko líp určitě. Tohle je teda jenom taková rada, nebo nechci říkat návod, ale jenom jsem vám chtěl ukázat, že to jde opravit i doma s tím, když máte trošku nějaký nářadí a nějaký vybavení, spíš ne nářadí, ale vybavení. Takže to bude všechno, no a já se na vás těším zase příště, takže mějte se hezky, ahoj.